Dámy a pánové, Rádio Zlín uvádí slečnu BB. Ještě, že dneska posloucháte, připravila jsem si pro vás specialitku, kvízovou specialitku, kde právě vy budete hádat, s kterou slavnou osobou jsem si pro vás připravila rozhovor. Moje babička, když byla mladá, tak si lepila právě jeho plakáty na dveře od svého pokojíčku. V jednom svém filmu líbal jako Bůh, v druhém filmu hrál Havrana, ale to jsem teda neviděla, a jeho iniciály jsou JB. Mě by zajímalo, vy jste prezidentem festivalu v Karlových Varech, určitě jste se setkal s mnoha známými zahraničními hvězdami. Máte tam nějakou oblíbenou hvězdu? No, Woody Harrelson byl dokonalý. A proč? Protože on je velký zastánce marihuány. Jeho otec je dokonce, myslím, prezidentem nějaké americké asociace pro legalizaci marihuány. A takže Woody přijel do Varu a přivez svoje plody. A Woody má všechno. Woody měl z konopí boty, prostě Woody je celý z konopí. No a byl z Varu tak nadšený, že příští rok přijel znova. A řekl, ale to tam ještě lepší sklizeň a opravdu byla dobrá. A vy osobně souhlasíte s tím, aby byla marihuana legalizována i v České republice? Já mám pocit, že ano. Ale ze zdravotnických důvodů? Já mám pocit, že i z normálních. To bych do vás vůbec tedy neřekla. No proč ne? To jako není, to je v podstatě to samé jako alkohol, aby lidi zakazovali pít alkohol. Ale v nadměrném množství si myslím, že to velice škodí. Taky ne, tak samozřejmě nemůžete prohulit celý den, ale sem tam si dát špička není mu špatná věc. No a právě tady v rozhovoru jsem se přestala úplně chytat, protože já jsem na zdravou výživu, jako například zelenina a ovoce. A nějaké tučné valašské speciality na prkénku já opravdu nepreferuji. No a tak jsem zvolna přešla na jinačí téma, třeba jak se stát slavnou. A chcete vědět, co mi právě Jirka poradil? Tak to se dozvíte zase příště. Pa, pa!